Te cred! Jste čau lidi, tady Richy a tým RIMU! A vítáme vás u novýho videa. Je dneska krásnej, hezký letní den a my jsme se rozhodli právě dneska využít toho dne a jet na koupák v Mladý Boleslavi. Pořádně zaskáčem, užijem léto a... Ale nejedeme sami, jedeme tady s Gabrielem, tady ten frajírek, takže Instagram máte pod follow. Jo, bude moc radost, když mu dáte follow, je fakt dobrý, takže tak, nebudem to zdržovat, nasedáme. Tady přechod tak je do trička. Boleslavi. Tak jaká byla cesta, Miky, docela to uteklo, ne? Ale cesta dobrá, až na ty koláče pod paží, jinak super. Jenom domů. Ouka, kašle na to. Ale Primus se nevzdává. Takže buď tady zmrznem. Já to vzdávám. Dneska to vzdávám. No, Honza to vzdává, takže mu dejte unfollow. Jo. Dneska to bude jenom o tom, kdo komu dá unfollow. Follow, tady já. A tady já. Teď jsem se právě dozvěděl, že nemám cash, takže Honza mě musí založit. Mám jenom kartu. Miky. A máš co? Máš se dozvěděl, že taky nemá cash? Ukrávám to. Oh, damn. Já bych poprosil dvakrát noční koupání. Ne, dělám si srandu. No tak dvakrát normálně, v pohodě, denní. Pro mě... Děkuji. Same. Já jednou, prosím. Jedna. What's up? Čau. Čus. Hezký, Gabriel Caro. Official. Oh baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She looking straight from the city. Oh man, she looking so pretty. Goddamn, I'd like to get busy. Yeah, so baby girl, come with me. Yeah, we take it outside, oh. Yeah, wanna stay up all night, oh. Yeah, wanna get it all right, oh. Yeah, now she wanna step aside, oh. She got a fine ass body with her head on straight. Just you and me, I don't really wanna think, I just wanna be. She giving third degree burns, man, I think I need a doctor. Got me concerned, cause she got me hot and bothered. Everything she earned, didn't get it from her father. Man, you think I learned, but she turns me to a monster. Let's go, she doesn't take it slow. She's putting on a show, she's acting like a pro. Oh baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. Co voda? Studená. Je studená. Co je? Studený, jak jdeme. Okay.
Takhle končí Primův trip, sledujte je, všichni tady spěj, a hlavně, že máme takovouhle čapku hezkou. Juko taky dobrý maře. Já mám nějaký hadr nechutnej. Tak dobrou noc. Tak jo lidi, tohle by byl závěr dnešního videa, přišlo se nás tady tolik a mějte se hezky, užívejte prázdniny, loučím se s váma, tým! Ten nejsilnější tým na českém internetu! Woo!